K Valerii a týden divů jsem se dostala vlastně konkurzem. S mojí kamarádkou jsme tenkrát si vyšli odpoledne a po několika zkouškách, ať už hereckých a kamerových, tak po 15 z těch děvčatech a ještě několik set dívek jsem teda vyhrála a hrála jsem Valerii. Prostor pro improvizaci moc nebylo, to spíš byla takový chvilky, kdy pan Čuřík, který dělal kameru, chtěl nějaký hezký obrázky, tak tam jsem se teda mohla trošičku rozvinout, ale jinak text byl daný. Učila jsem se dobře texty, tam nebyl žádný problém. A bylo to natáčení hlavně o prázdninách, takže se mi to moc líbilo, protože jsem vyplnila prázdniny hravou formou. Moje rodiče byli trošičku z toho překvapení, protože vůbec netušili, že jsem na nějakém konkurzu byla. Ale vzhledem k tomu, jak říkám, byly prázdniny, byl červenec, srpen, tak všichni si udělali dovolenou a moje maminka samozřejmě, vzhledem k tomu, že jsem byla nezletilá, tak se mnou probíhala celým natáčením až teda v září, kdy už teda se nastoupilo do školy, tak už jsem pak točila sama. No. Historka z natáčení. Tak hezká, vzpomínková pro mě byla ta, že jsem se tam zamilovala poprvé. A bylo to vlastně na celý můj život, protože po letech jsem se s tím člověkem setkala a jsem s ním dodnes. Takže to je úžasný pro mě. A taková ošklivá byla ta, že Valerii upalujou. A moje maminka samozřejmě při natáčení byla a nepije, nekouří. A při té scéně, kdy teda je Valerie obvázaná vlastně u sloupu a zapalujou kolem ní ty pochodně, oheň, tak stála v davu a jedna paní říkala, oni dostali zaplaceno, ta holka bude upálená, to musí být natur. Takže moje maminka nejenom, že do sebe dala panáka, zapálila si cigaretu, ale musela odejít, protože jí to opravdu sebralo, takže to bylo takový jako nepříjemný pro mě, ale i to natáčení u toho ohně nebylo nic moc teda. Ta scéna u toho ohně měla několik etap, což je, že Valerie stála vlastně na tom, co se zapaluje, pak to teda se zapálilo těma pochodněma, nicméně přišlo se na to, že to splane velice rychle, takže se to muselo natočit tak, že jsem stála za tím ohněm a v podstatě i za mnou byl oheň, přede mnou byl oheň, ale jako strašně to křupalo a odlítávaly taky kousíčky, které vlastně pálily všechny, které stály kolem mě, včetně mě teda. Takže to bylo nakonec, se to muselo udělat tak, že ty provazy, kterýma jsem sešněrovaná, tak ty jsem si musela držet vzadu rukou a v momentě, kdy teda se řeklo kamera stop, tak jsem to mohla pustit a kluci mě museli sundat dolů. Takže bylo to docela takový, jako všechno, i ta voda, všechno bylo takový odvážný natáčení. Já jsem to teda brala, že se to musí a všichni mě ubezpečovali, že to tak je správně, takže jsem se ani moc jako nebránila tomu. Slavonice, tam bylo náměstí, kde se točila Kašna a tyhle ty věci. Jinak všecko to bylo v okolí těch Slavonic, co znamená Kostelní Vydří, Dačice, ty nádherný kostely, ty tam byly taky v těch jižních Čechách. Dokončovalo se to i v Průhonicích, v Průhonickém parku, protože už se to tam nestihlo udělat všechno. Vlastně závěr toho filmu, kdy Valerie leží v postýlce a končí film, tak to je z těch Průhonic. A celý ty 2 měsíce vlastně jsme prožívali v z těch krásných rybníkách a jižních Čechách. No, bylo to tam úžasné. Na Esteru Krumbachovou si pamatuju moc dobře. Měli jsme se docela rádi, protože ty kostýmy byly úžasný a myslím si, že se vydováděla v tom jejím stylu a jako byla velice spokojená, že se mně to líbilo a že mi to slušelo. Když skončilo natáčení, tak v podstatě jsem nastupovala do školy, ještě do základní, vlastně do 8. třídy a točilo se ještě vlastně v průběhu té školy, takže to bylo takový pozvolný. Nicméně, když to skončilo, tak jsem dostala nabídku z Maďarska. Takže když skončil film Se vším všudy, tak já už jsem měla nabídku do Maďarska a odjížděla jsem tam dělat herecké zkoušky. Takže neměla jsem ani moc času na to přemýšlet, že skončila Valerie, protože zase začalo něco jiného. Takže
ani si nějak nepamatuju, že bych byla nějaká smutná, ale bylo mi smutno spíš po těch lidech, s kterými jsem točila. Že? No, kariéra se vlastně rozjela ještě dál na té základní škole, takže jsem točila v Maďarsku, v Německu jsem točila v různých koprodukčních filmech, jak s Německem, s Polskem, takže jsem se vlastně rozběhla i mimo barrandovské ateliéry. Natočila jsem 40 filmů a bohužel jsem teda měla smůlu v tom, že v té době taky filmy se zakazovaly, takže spoustu filmů, které jsem natočila, jsou dodnes v šuplíku a nespatřily světlo světla. No a tak, to asi všechno.